Okolí Lipenské nádrže budou po celé prázdniny křižovat cyklobusy a turistické autobusy. Do projektu se zapojilo celkem 60 subjektů z této destinace, například obcí či podnikatelů. Ty linky jsou v zásadě dvě. Jedna, ta páteřní, dlouhá, je z Ružumberku přes Vyšší Brod, Loučovice, Lipno nad Vltavou, Černou v Pošumaví až Jelení vrchy nad Novou Pecí. To je ta nejdelší páteřní linka, která má kapacitu 49 sedících pasažérů plus vlek na kola, který má kapacitu 30 kol, a druhá linka jede z Horní Plané do Lipna nad Vltavou a sem na Svatý Tomáš. Tahák toho projektu bude v podstatě trasa, když se necháte vyvést na Jeliní vrchy do nadmořské výšky nějakých 950 metrů nad mořem a potom klesáte v podstatě 70 kilometrů nejprve podél Schwarzenbergského kanálu. Autobusy využijí nejen turisté, ale i obyvatelé zdejších obcí. Klíčem k bezplatné jízdě těmito autobusy je LipnoCard. S kartou získají bonus v hodnotě 600 korun a také návod, jak si dovolenou na Lipensku užít a ušetřit pár korun v peněžence. Protože doprava je s LipnoCard na každé kartě nahraná 10x zdarma, takže 10x každý může nastoupit do autobusu s kartou a neplatit. Dále pak platí vlastně jízdné zlevněné o 20%. Bezplatná přeprava z LipnoCard se nevztahuje na přepravu jízdního kola. Ta stojí 30 korun. Návštěvníci, kteří se letos vydají trávit dovolenou na jih Čech, se snadno dozví, kam zamířit za svými oblíbenými aktivitami a určitě objeví i něco nového. Jsou dva základní kanály, Facebook Jižní Čechy, kde máme takové ty supertopové akce, a komplet všechny informace pro potenciální návštěvníky jsou na webu jižnichechy.cz, kde v sekci kalendář je opravdu nepřeberné množství akcí a prakticky každý den v Jižních Čechách v létě bude na co koukat a co dělat. Jižní Čechy letos vzkazují rekreantům, že jsou pohodové. Pohodu tady můžete zažít v mnoha podobách a přesně podle své chuti či vkusu. Kromě té aktivní dovolené, které navazuje na to, co Jižní Čechy dělají tím, co jsou, ať jsou to cyklostezky, ať je to pěší turistika, tak je to i odpočinek, wellness, venkov a samozřejmě dobré jídlo a dobré pití. Milovníci architektury a historie by letos neměli zapomenout na období baroka v Jižních Čechách. Jižní Čechy opět v létě zažijí invazi cyklistů. Ti by měli při svých toulkách po regionu myslet i na to, zda se pohybují po cyklostezce nebo po cyklotrase. Ten rozdíl je zcela zásadní a právě, že málo kdo si ten rozdíl uvědomuje. Rozdíl je v tom, že na cyklotrase se vlastně cyklista pohybuje po běžných cestách, ať už jsou to silnice třetí třídy, nebo jsou to místní komunikace v obcích, městech, nebo, a to je asi to zásadní, po lesních a polních cestách. Zatímco cyklostezka je vyhrazená pro cyklisty, inline bruslaře, jezdce na koloběžkách a auta sem nesmí, na cyklotrase nemá cyklista žádnou zvláštní ochranu či přednost. Je běžným účastníkem silničního provozu a podle toho se musí zařídit. Třeba na lesních cestách musí čekat lesní mechanismy. Běžné jsou výmoly, nánosy kluského jehličí a listí či spadlé větve. Cyklista tu jede na vlastní zodpovědnost a musí být dvojnásob opatrný. Samozřejmě vítáme všechny návštěvníky lesa, cyklisty nevýjímaje, ale je třeba zdůraznit, že právě na těch našich lesních cestách je velké nebezpečí pro nezodpovědné cyklisty, protože na rozdíl od veřejných komunikacích je na našich lesních cestách ten provoz daleko menší, cesty jsou užší a hlavně primárně slouží k obsluze lesů a k zajištění jejich obhospodařování. To znamená, že přednost tam má ne náš personál v osobních autech, ale hlavně ta těžká lesní technika, která těžko zastaví a těžko může zvládnout nějaký výhybný manévr. A bohužel, když potom dojde ke střetu, tak cyklista je ten, kdo prohrává. V lesích se pracuje i v létě a tak je setkání s lesními hospodáři a jejich technikou více než pravděpodobné. Pokud ovšem cyklisté dodrží všechna pravidla, určitě si z jihu Čech odvezou jen příjemné zážitky z aktivní dovolené.